Vítám vás na lekci kytary s písní Jahody mražený. Teď jsem písničku předvedla v originální tónině A-dur. Pokud se vám špatně zpívá s touto tóninou, znamená to, že váš hlas je někde jinde. Mám pro vás ještě druhou tóninu D-dur. Kousíček jenom. Poslala mě moje dívka pro jahody červený. Bez nich se prý nemám vracet, tak tu stojím strávený. Refrén. Zapomněla vážení na jahody mražený. U mě je to třeba někde mezi. Asi by se mi v D-dur nechtělo zpívat, to už mi to přijde, že zpívá moc vysoko, ale zase A-dur je nám třeba moc nízko. Dá se vždycky použít kapodastre, to je ta věcička, co si připnete na hamatník a máte to pak trošičku výš. Jinak jste si všimli, že jsem v úvodu písně předvedla i z ukulele. Lehce ukulele je zde také, takže úplně nejlepší by bylo, kdyby vás bylo víc, abyste zkusili oba nástroje. Jdeme se tedy na akordy těchto dvou tónin podívat, jsou velice lehké, je to pro začátečníky. Tónina A-dur, akord A, D, G, připomínám, že máme společný třetí prst, jak s akordem G, protože vás učím čtyřprsté Gčko, tak s akordem A, kde ji posouváme, a to i z Gčka ji můžeme posouvat. A Ečko. A to je vše z akordu. Tónina D-dur, to je ta druhá, kde máme hlas úplně jinde, než je originál. D, G, C. A my si písničku nejdřív dáme s nejlehčím rytmem, což možná zatím bude vypadat dost školácky, ale nenechte se odradit. Tedy nejlehčí rytmus na čtyři doby je dolů, nahoru, dolů, nahoru. To jsou čtyři doby a to je jeden takt. Protože často to v písních tak bývá, že na jednom řádku písně máme čtyři takty. A tady to taky také. Zatím si nevšimejme předehry. Tedy sloka, kde máme na řádku pouze akord A, znamená, že se zahraje čtyřikrát na čtyři doby akord. Raz, dva, tři, čtyř, po druhé, po třetí, po čtvrté. A pak je druhý řádek, kde je D, G, A. A jsou tam akordy tři a řekla jsem, že na řádku by měly být takty čtyři. Je to tak, že to Ačko je na dva takty. D a G byly po jednom taktu. A potom zase třetí řádek, máte jenom Ačko, zase bude na čtyři takty. A čtvrtý řádek, vidíte čtyři akordy, znamená to, že bude každý po jednom taktu. Tak a jdeme to zkusit se zpěvem. Jsme v tónině A-dur, to je originální. Poslala mě moje dívka pro jahody červený. Bez nich se prý nemám vracet, tak tu stojím ztrápený. Jinak ještě pomáhá, já trošku vždycky kývnu hlavou, když jsem na začátku taktu. Když se dívám, co je sněhu, pouká vítr, pálí mráz. Možná, že si děvče myslí, že se mě tak zbaví z nás. Zkusíme to též v D-dur. Poslala mě moje dívka pro jahody červený. Když se prý nemám vracet, tak tu stojím ztrápený. Když se dívám, co je sněhu, pouká vítr, pálí mráz. Možná, že si děvče myslí, že se mě tak zbaví z nás. Jdu na refrén, kde jsou akordy také po jednom taktu, že vidíte čtyři na řádku. Zapomněla vážení na jahody mražený, v igelitu balený. A ten, co opakuje, zapomněla vážení. Vrátím se do A-dur, refrén.
zapomněla vážení na jahody mražený, na jahody mražený, v igelitu balený. Zapomněla, zase refrén se opakuje. Když chceme jít z refrénu na další sloku, tak v originále je taková zajímavá mezihra, kterou nebudeme řešit. Ani by to nevyznělo dobře, jenom na akustické kytaře. V podstatě udělejte to, že zahrajete ještě jeden takt navíc. Výjimečně uděláme pátý takt vlastně, když jsem říkala, že jeden po čtyřech. Takže hraju už po druhé refrén. Na jahody mražený, v igelitu balený. Znova pohádku to připomíná o 12 měsíčkách. Nechtěla mi říct, abych. A jsme u toho, že já nechci, aby byly napsané akordy u všech slok, vždycky to říkám, tedy nemáme tady na té druhé sloce napsané akordy. Chci, abyste se dobře naučili akordy v první sloce, dostane se vám to do hlavy. Jsem tam, když zpíváte druhou sloku, kouknete na tu první, co tam asi bude za akord, když zapomenete, ale zkrátka už by to mělo být trošku naučené. Jakmile budete dopisovat akordy do všech slok, stanete se otroky tohoto dopisování, protože naše hlava, když nemusí, tak nemyslí. Tak tedy platí, že zase na jednom řádku je akord na 4 takty, na druhém řádku po jednom taktu a ten třetí akord na 2 takty, na dalším řádku zase na 4 takty a na dalším řádku na 4. po jednom taktu. A teď už si můžeme dát předehru. A ta předehra je zase podle originálu, a ne úplně přesně, to vám ukážu v těžším rytmu, protože rytmicky je to tady takto, když jsem v A-dur. Není úplně tak, jak je to v originále. A právě proto bych možná, dokud budete hrát jenom lehčí rytmus, což dělejte, hrajte lehčí rytmus, pokud jste začátečníci. Je to důležité, abyste si navykli na 4 doby. Takže pokud budete hrát lehčí rytmus, dělejte na začátku jenom akord A, když jste v A-dur, nebo D, když jste v D-dur. Vždy se to dělá tak, že se zahrají 2 takty nebo 4. Takže 2 takty. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři, čtyř. Poslala mě moje dívka. A je to vyřešené, je to úplně to nejlepší, co můžete pro sebe i ostatní, co s váma chtějí zpívat, udělat. Předhra je vždycky dobrá k tomu, aby jsme se nachystali, že začneme zpívat. A ještě poslední rada, a ta je k ukončení písničky, protože na konci refrénu je akord, který není základní. Vždy by měla písnička končit až na výjimky, samozřejmě vždycky jsou výjimky, ale měla by končit základním akordem, tedy v A-dur Ačkem, v D-dur Dčkem. Tedy pokud už zpívám refrén po moclikáté, jak se mi chce, a chci skončit. Na jahody mražený, v igelitu balený. Udělám to, jak jsem řekla i mezi slokami, že máte zopakovat to Ečko, když jste v A-dur, když jste v D-dur, tak to bude Ačko. Zopakujete, tedy uděláte ještě jeden takt na 4 doby a pak, když chcete skončit, přijedete přes struny na ten základní akord tady v A-dur. A v D-dur ještě jednou ukážu konec refrénu. Na jahody mražený, v igelitu balený, znova Ačko a přejedu přes struny na Dčko. A mám hotovo. A těžší rytmus, pokud už jste trošku dál v kytaře, už máte rozpohybovanou ruku, tak máme dvě možnosti. Kdo mě sleduje, tak už ví, že nejčastěji zdávám tento rytmus. Tedy čtyřikrát máchám rukou dolů nahoru, on je dvakrát rychlejší, takže čtyřikrát, z 4 doby počítáme podle úderu vlastně dolů jenom. Raz, dva, tři, čtyři. Ale po první době dáváme vydechávku směrem nahoru. Raz, nic, dva, tři, čtyři. A je tam důraz na té první době, užiju si tu první dobu směrem dolů a nahoru nic. Do písničky se ještě víc hodí pionýrák a je mezi váma spousta kytaristů, kteří milují pionýrák, respektive ne, že byste se do něj zamilovali, ale naučili jste se ho a jste na něm závislí, protože pokud se naučíte pionýrák jako začátečníci, těžko se od něj odvyká, těžko se pak dělá cokoliv jiného.
Asi víte. Proto zase teďka zpět k tomu, když jsem vám ukázala rytmus synu vynechávkou, pokud jste začátečníci, nechoďte hned k pionýráku, zůstaňte u té jedné vynechávky. Ať si nevytvoříte ten špatný návyk, ze kterého nejde ven. Takže pionýrák je ještě o druhé mezeře, kde zase vynecháme. Teď směrem dolů vynechám a nahoru zase zahraju a dohraju. Však máte šipky. Právě ta druhá mezera udělá to, že spousta lidí, když hraje pionýrák, tak nemáchnete, protože správně se má pionýrák hrát tak, že ruka pořád máchá, takže ten, kdo neslyší, kdo je hluchý, by nepoznal, že jste udělali vynechávku. A spousta lidí, když hraje pionýrák, tak vynechávka je o tom, že se ta ruka tak jako zasekne. Ani to nemám napodobit, tak už jsem si navykla furt máchat. Stane se z toho něco houpavého, nepravidelného. A to je ten důvod, proč to pak nedokážete zrušit. Tak, už jsem o tom mluvila moc dlouho. S jednou vynechávkou. Hlídejte si ty čtyři doby. Raz, dva, tři, čtyři. Poslala mě moje dítě pro jahody červený. Bez nich se prý nemám vracet, tak už stojím ztrápený. Když se dívám sněhu a tak dále. Jinak na tom nic není, jenom prostě sledujete počet taktu a tak. Pionýrák, už jsem to řekla, hodí se tam víc, protože on tam právě tou vynechávkou napodobuje to, co se v originále děje. Dobře. Když se dívám, co je sněhu, pouká vítr pálí vrát. Možná, že si děvče myslí, že se mě tak zbaví. Ať už budete hrát pionýrák nebo jenom jednu vynechávku, to je jedno. Je hezké na tom Dčku vlastně, když jsme v A-dur, hrát jenom ze zhora. Raz, dva, tři, čtyř. A pak zase normálně. A na Ečku. Raz, dva, tři, čtyř. Je to to místo, kde třeba ostatní budou zpívat hej, hej, hej. tak vy děláte jenom ze zhora údery. Na jahody mražený. Hej, hej, hej. Vygrali tu balený. Tak to je snad taková vychytávečka, která ani není nutná. Tak ještě v D-dur kousíček. Takže hraju pionýrák. Hraju akord vysoký. A jdu na refrén. Zapomněla vážení na jahody mražený. To zase vychází právě vážení Gčko a mražený nebo balený Ačko, jenom ze zhora. Ještě, než půjdeme na tu předehru, tak ještě poslední věc, když jdete na refrén, když jste na posledním akordu sloky, v A-dur je to Ečko, v D-dur je to Ačko, tak zase je hezké tam hrát bez vynechávek. Možná, že si děvče myslí, že se mě tak zbaví z nás. Da. Zase je to takové to gradování a pak už zase normálně. A teď co s tou předehrou? Doopravdy totiž se děje v předehře. Jsem teďka zase v A-dur. První půlka je to D-A, kde jsem napsala jinak do rytmu, že máte rozdělit na půlku, jakože raz, dva, tři, čtyř, ale ono tak úplně není. Je to vlastně tak, že já ty čtyři doby najednou si rozdělím na tři doby. Prostě udělám raz, dva, tři. Neřešte to asi nějak, to se nedá dopočítat. Zkrátka pocitově, zkuste si písničku pustit, tam se to děje. Takže vy uděláte Dčko na jednu dobu a Ačko na dvě, všechno ze zhora. Raz, dva, tři a potom už normálně na čtyři doby klasickým rytmem zahrajete Ačko. A to též zase E, G, E, G, A. Vy vlastně zahrajete tři akordy E, G, A na ty tři dobičky, každý po jedné době. A pak Ačko vlastně znova do toho říznu, protože chci udělat ty čtyři doby. V D dur, G, D, D, raz, dva, tři, čtyř. A pozor, po jednom A, C,
D, raz, dva, tři, čtyř. Takhle je ta předehra hezká, líbí se mi, jak je to neobvyklé. Ale pokud vám to nepůjde, vůbec nic se neděje. A prostě si dejte, škrtněte si to. A dejte si jako předehru jenom základní akord. Děláme to tak všichni a nikomu to přece nevadí. Nemusíme se zrovna předehře k písni nějak předvádět. A když se budeme předvádět blbě, tím myslím, jako, že když tam ten rytmus pokazíme, tak bude ta předehra rozpačitá. Rozpačitá předehra je blbá. Máte k sobě další lidi, někde sedíte u ohně a chcete začít zpívat a všichni si říkají, co tam dělá. Takže klidně. Mládež, jdeme zpívat Jahody červený. Mražený, no. Teď jsem byla hodně trapná, já vím, ale něco takového prostě, no. Ono taky u ohně už pak třeba i něco se napijem a tak, tak už si nepřipadáme trapný. Ode mě je to v podstatě vše, protože víc u téhle písně není třeba. Takže vám přeju hodně zdaru a užijte si krásné léto. Ahoj.